Ahoj, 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 zdraví vás Krafomechanik. A jak vidíte, největší změna, já jsem hrál za kamerou samozřejmě, aby jsme se někam posunuli, ale hra bude asi na hodně dlouho, tak už mám level 4, tady nahoře je ta level 4 a koupil jsem si rozšíření garáže konečně, diagnostickou dráhu a opravárenský stůl, to je něco, co jsem úplně přehlídnul při tom úplně úvodním tutoriálu. Tady jsou dveře, které se dají otevřít a dostanete se sem, což je diagnostická dráha, kde se prostě provádí diagnóza auta. Já mám, co mě zklamalo, že nejde vlézt dovnitř, já jsem nejdřív šel takhle, jsem se tady prohlížel, ne, úplně jsem chodil, říkám, říkám se opatrně, ať tam nespadnu, pak si říkám, tak se tam půjdeme kouknout dolů do toho žlábku a teď jdu, ne, a úplně, takže tam nejde vlézt. Čili, já teď tady mám auto, který je potřeba opravit, ale já tady tohleto auto je prostě olejový filtr a vyměnit olej, jo. Takže úplně jako sranda, ale já si myslím, že my bychom byli mít možnost přesunout to auto na diagnostickou dráhu jen pro tu srandu, aby jsme se to vyzkoušeli, hele. Je tady. Tak teď musíme zjistit, jak to tady funguje. Chcete pokračovat? Ano. Přesuňte kola na zkušebnu brzd. No, kamaráde. A nemůžu změnit kameru, jako jak poznám, že jsem na té zkušebně brzd. Sešlápněte a podržte brzdu. Přesuňte zadní kola na zkušebnu brzd. A sešlápněte a podržte brzdu. Přesuňte přední kola na zkušebnu podvozku. Čekejte. Nice. Mi to klepe. Přesuňte zadní kola na zkušebnu podvozku. Docela hezký to auto i vevnitř, co? Test dokončen. Podívej, hele. Ty krásu, jak mi to vozkoušelo úplně hromadu dílů, ne? To je super, to je super. 61 dílů zkontrolovaných. Nejhorší brzdové čelisti, tadyhle brzdové obložení, malá guma a objímka. Zavřít. Můžu vystoupit. Čím? Escapem? Jo. Takže auto je vozkoušený. Ačkoliv samozřejmě pro tuhle zakázku vůbec není potřeba, jo. My ho přesuneme, dáme ho na zvedák. A já jdu vyměnit, no, on vlastně nemusí být úplně na zvedáku, protože musí být na zvedáku, my musíme vypustit starý volej. Takže zvedneme, musíme ho dát až nahoru. Jinak, to, že je auto vorezlý, jo, to ve skutečnosti znamená, že má poškození. Ono, ten res je vlastně tady v té hře vždycky jakoby označení toho, že je tam nějaký poškození, takže to, že je zrezlý, jsou tady třeba i auta, který mají, já nevím, třeba karbonovou karosérii, nebo prostě i Trabant by tady byl vorezlej, prostě, protože ta res prostě představuje poškození, ta nepředstavuje skutečnou res. Takže já tam potřebuji dostat tady olejovou nádrž na zvedák A. Tak, použijeme vybavení. To hezky vyteče volej. Tak, teď to vrátíme na místo a musím vyměnit ten filtr, ten se myslím vyměňuje ze zhora, takže to hodíme dolů. Tak, otevřeme si kapotu a
Kde tahle ta věc má olejový filtr? Tadyhle dole. Olejový filtr ze zvedáku, OK. Tak nahoru. Tak pojď, filtře. Tak šup. Vyndáme. Musíme koupit novej, to asi nepůjde opravit, co, to asi blbost. Kdyby šel opravit, jaký tam je, tam nějaký speciální nebo úplně obyčejný. Olejový filtr i4, Intel i4, olejový filtr. Takže dáme si tady i4. Olejový filtr i4, tak. Cena $25, fajn. Tak, pojď sem. Vrátíme ho tam zpátky. Krásný novej. Tak, dáme to dolů, nalijeme tam volej. A bude to hotový. Tak, já to auto rovnou toho zvedáku sundám pryč. Tak, motor, olejová uzávěrka. Takže tadyhle evidentně podle toho, když ten kanistr s tím olejem klesne dolů, tak podle toho se pozná, že toho oleje je tam dost a můžu přestat lejt a escape normálně pryč. Ta se sama uzavřela, takže teď když zavřu kapotu a mrkneme se na to, tak by to mělo být opravený. Jo, oboje dvě jsou označený a máme $137 zisk, to je úplně mega, mega moc, ale už mám skoro $8000. Takže se podíváme po nějaký další zakázce asi. Tady dokud prostě, dokud si nerozšířím, když se koukneme tady na skřínce, jo, tak pátý level, pak dokonce 2, 3, 4, 5, 7, 9, 12, tady už to skáče, tady už to skáče až takhle, jo, takže já vlastně vůbec nevím, kdy se mi otevře to vrakoviště, který to bude znamenat, až tady je 50% levnější cesty na šrotiště, to už znamená, že tady už to umím. To je na level 30. Přidá lakovnu. To určitě budu potřebovat, jako abych mohl používat lakovnu. Zrovnazí průměrnou cenu na aukci. To mě zajímalo, kde teda se otevře šrotiště. Rozšíří kapot, přidá další zvedák, skladiště a parkovací místo. Nevím, jak to... Ale tadyhle úspěšná šance na opravu. Přístup k těžích designu pneumatik. Tři díly na jednou. Tady se mi otevře tablet. O 5% vyšší příjmy z dokončených zakázek. Měřič komprese. 75% šance na úpravu. Uprava, zpřístupní měřák tlaku paliva, podrobně informace. 9 dílů na jednou, 10% sláva v obchodech. Tady to nikde není, čověče. Tlakovna, máme tu další zvedák. Lze opravovat karosářské díly. Takovací 50 rychlejší chůze. Štěstí je krásná věc, level 50, jo. Protože já prostě tadyhle, když nemůžu tam zatím jít, jo, na to šrotiště, vidíš, nemám ho takhle to, můžu jít třeba na letiště s autem, nemám, že jo, parkoviště, garáž, testovací drahá, autosalon, mimochodem, to jsem vůbec netušil, že tady je autosalon, nevím, z jakého důvodu můžete si koupit nový auto v autosalonu, nevím, k čemu to je dobrý, ale prostě je tady autosalon, kde prostě jsou. Dá se, že pokaždý, když sem přijdu, tak jsou tady prostě nějaký random auta. Hele, tohle vypadá hezky, podívej. Koupit vůz, režim shrnutí. $237,000, podívej, a já mám 7,000. Takže je tady autosalon, kde prostě jsou random auta,
No a právě to šrotiště, to je to zajímavý, no, ale nevím, kdy se mi odemkne. No, budu muset hold ještě progresovat a zvětšovat dílnu. Já si myslím, že ono se otevře, až teprve budu mít takový ty červený dveře, kde budu skladovat ty díly. No, vezmeme nějakou další zakázku, ještě aspoň jednu uděláme. Tak, co tady máme? Obtížné ovládání vozu, generálka pod... Ježišmarja. Tak, co vezmeme? Filtry vyměnit rozvodové díly. To rozvodové díly to bych ho rozbíral, motor se moc nechce. Obtížné ovládání vozu, to vezmeme, to bude jenom vepředu ty. Podívej, jaký má krásný auto týpek, a on si stěžuje, že se mu špatně ovládá, ne? Takovýhle auto bych si stěžoval, že se špatně ovládá cestou na šroťák, ty. Tak ukáž, co tam máme. Příšní stabilizátor a vnitřní řídící tyč, takže to zhruba vím, kdo je vepředu, takže dáme to na zvedák. Zvedneme to úplně nahoru a vlezeme pod to. Tak. Mrkneme se. Jasný, takže musíme sundat kolo. Bez toho to nejde vymontovat řízení. Tak a teď už bychom mohli sundat tadyhle tuhle ten čep. A tuhle tyč, která je potřeba opravit. A tady ten stabilizátor. Tak. To bylo všechno? Nebo ještě něco? No a teď to můžu zkusit opravit, že jo? Není s tím, nemůžu to zkusit opravit, takže já ty díly neumím opravovat ještě, jo? Tak to musíme koupit. Počkej, ten olejový filtr, to je z minulý zakázky, toho se zbavíme a potřebujeme koupit teda vnitřní řídící tyč a příšní stabilizátor. Takže jdeme na to. Takže chceme stabilizátor. Příští stabilizátor přední typ A je to nebo typ B? Jediná hloupá věc je, typ A je to. Já si dokonce, jestli ono to jde. Nejde ten díl dát, nejde. Já jsem hloupej. Typ A, příští stabilizátor typ A. Tak, koupíme jeden. A pak potřebujeme ještě teda, tak ten rovnou prodám, a řídící tyč. Vnitřní řídící tyč, co je blbý, já tady nemám češtinu. Jakoby na klávesnici, já nemůžu, třeba kdyby jsem chtěl psát ř, tak tam mám pětku anebo procento, takže... Některý díly se mi strašně blbě hledají, musím muset přidat českou klávesnici do Windowsu. Tak, máme na koupíno, ještě prodám tady ten rozbitý díl, ať se mi tam nefláká. A můžeme to hodit zpátky do hromady. Tak dáme přidat díly, tadyhle hodíme tu stabilizátor, táhnout a tadyhle dáme řídící tyč, vrátíme tam ten čepí, dáme tam kolo, utáhneme a oprava bude hotová krásně úplně. Tak. A já to auto ani nemusím sundávat, protože mám to hotový, mám příjem 87. Zajímaly mě XPčka, kolik za to dostávám. To by mě hodně zajímalo. A to tady není napsáno. Tak počkej, zkusíme 11.31 dokončit zakázku a dostali jsme, jo, 127, to tam připsalo. No jinak, jako samozřejmě, helejte se, chtěl jsem říct k celý téhle hře a ke mně, jo, já prostě nejsem žádnej. Já jsem to už říkal na začátku, ale evidentně někdo to nepochopil, někteří lidi a měli keci. Já prostě nejsem prostě žádnej
fanoušek do aut, do mechaniky aut. Já nemám ani vlastní auto, já nemám řidičák. Já se v tom opravdu nevyznám a tahle hra, to je jako kdyby prostě jste někomu říkali, ty vole, ty hraješ, já nevím, magiku a neumíš kouzlit, vole. To je prostě, já tyhle ty věci prostě se teprve poznávám, protože já prostě to neznám, takže to musíte brát tak jako srandu. Si myslím, že naopak, pro člověka, který se v tom opravdu jako vyzná, tak tahle hra možná by byla i trochu zklamání, protože ona nebude úplně tak podrobná, že jo, tady určitě spoustu věcí bude chybět, že jo, je to hodně zjednodušený ten celý ten vnitřek, ten motor a ty díly a rozvody a všechno, že jo, není tam vůbec třeba elektřina, nejsou tam vůbec dráty a takovýhle věci, takže jako musíte to brát s rezervou, jo. Tak, podíváme se ještě na nějakou zakázku. Nemáme náhodou, ne, mám furt čtvrtý level. Tyhle ty vždycky modře jsou označený jako příběhový, nevím z jakého důvodu. Hele, Mazda RX-7. Z podvozku se ozývá klepání. Hele, klepe mu to. Příliš velká vůle řízení generálka podvozku. Já nechci dělat generálku podvozku. Ale vezmeme si tady tu Mazdičku, podívej. Chudákovi mu tam klepe, ukaž jak vypadá. Tady má aspoň jednu barvu, tyjo. Sice je volámaná jako kráva, ale aspoň má jednu barvu. Vnější řídící tyč, ložisko náboje kola, přední tlumič a ložisko předního tlumiče. Doufám, že to bude všechno na jedné straně. Koukneme se, tadyhle je režim shrnutí, není to na jedné straně. Tadyhle se musí vyměnit tohle, no. O člověče, kousek se pohneš od toho auta a ten zmizí. Hele, já předpokládám, že se asi musí rozebrat celý to, ne, aby jsem se dostal k tomuhle, že nemůžu vyměnit to ze zhora. Zkusíme to, podíváme se do toho, počkej. Wow, tady se otvírá kapota v obráceně, jo. Tak vlezeme dovnitř. Jo, musím to zvednout, protože jinak to kolo, že jo, asi na to péro trochu tlačí, jo, by to vystřelilo ksichtu. Takže ho dáme na zvedák, zvedneme to trošku. Tak, hezky. Otevřeme si tu kapotu a mrkneme se tadyhle na tuhle. Dostupné ze strany na zvedáku. Já jsem ze strany, co to po mně chce ta hra? Chce to, abych byl na druhé straně, to je blbost, ne? Je pravda, že mi to jakože mi to neto. Dostupné ze strany na zvedáku. Chce ta hra po mně, abych to úplně zvednul to auto a dělal to ze spoda? Řve to na mě, čili já si myslím, že to řve asi kvůli tomu, že to opravdu budu muset rozebrat celý, abych se k tomu dostal, jo. To znamená... To znamená prostě sundat kolo, sundat to všechno, kvůli tomu, abych vyměnil nahoře tu blbost. Tak to jsem šťastný. Takže stabilizátor, budu muset zašroubovat. Vydáme tlumič. Tak. A ty tam nahoře. Jo, nezbyl, aha. Kamaráde, tak mi řekni teď, jak to mám opravit teda. Co mám v inventáři? Přední tlumič. Já ho nechci prodat, já ho chci rozebrat. Hmm.
Takže... Že bych ho musel vzít na takový ten stahovák pružin. Rozebrat díly. Co to bylo? Bliklo vám to taky? Chcete oddělit? Ano. Takže... Koukej, jak to bude dělat. Stahovák pružin. Tak. Teď teda u sebe mám to rozebraný. Mám tady ložisko předního tlumiče, který je teda rozbitý. Koukneme se, jestli můžeme to, ale asi nebudu moc, že jo. Není s čím pracovat dobře. Takže musím koupit ložisko předního tlumiče. Takže koupíme tlum. Ložisko předního tlumiče, 65 babek, to jo, paráda. Tak a teďkom to dáme zpátky dohromady. Takže to zase tady na tom stahováku složí díly. Takže přední tlumič, přední pružina a ložisko předního, ano, chceme to složit dohromady. Tak, teď nám to ten strojček pěkně složí. My si to vezmeme a zároveň v inventáři tadyhle prodáme ten poškozený díl. $3 se vrátěj. Tak. Dáme to zpátky dohromady. Dáme si mod montáže dílu, hodíme tam ten tlumič. Přišroubujeme. Tak, vrátíme tam tu tadyhle ten stabilizátor. No a teď už kolo. Tak. Má sportovní pneumatiku, tam má týpek. Tak se na to podívej. To když je to sportovní auto, tak to bychom to mohli vzít na sportovní dráhu, to projet, ne? No a teď uděláme druhou stranu. Co tam na té druhé straně bylo špatně? Taky ta. Jo. Celý to bylo. A ještě tamhle čep řízení. A ještě... Ježišmarja. Všechno. Tak dobře, vyndáme pneumatiku. Respektive celý kolo, nejenom pneumatiku. Tak, teď teda budu muset... Dostaneme k tomu. To chce, abych vyndal asi všechno, co budu muset rozebrat, aby se dostal k tomu ložisku, který je... Počkej, tak vezmeme věci, které určitě potřebuju, a to je celý ten tlumič, budu muset opravit. Přední tlumič. Tak. No a teď se musím dostat ještě k tomu ložisku. A ještě tady tu vnější řídící tyč musíme vymontovat. Takže tu si vyndáme, tady sama od sebe. No a... Krytka náboje, kola... Aha, dobrý, tak začal vyndat jenom krytku. Tak dobře, takže... Potřebujeme to zase rozebrat, tadyhle. Rozebrat díly, přední tlumič, ano. Tak, jak už jsem i zouval kola. To jsem dělal auto. Jsem vůbec netušil, ne, že... Chtěl vyměnit pneumatiky, ne, tak jsem říkal, ok, tady mám zouvák, ne, to jsem věděl, ne. Tak jsem to zul, koupil jsem nový, nazul jsem to a ono to nešlo namontovat na to auto, ne. Jsem si říkal, že šmara, já jsem koupil špatný gumy, protože tady když kupuješ gumy, ne, tak oni prostě... Si tam musíš navolit, ne, jaký chceš, protože sleduju, když vezmu... To se prodávají, ne, gumy se prodávají jinde, to se prodávají tadyhle. Jo, když kupuješ nějaký gumy, tak prostě tady si určuješ velikost, ne, šířku i profil, ne, nastavuješ. Jsi říkal, ty já jsem koupil blbý gumy, ne, a ono je, jsem vůbec netušil, musíš vyvážit. Já si vůbec to neuvědomil, že tady dám ještě vyvažovačku kol. Tak, jsem vyvážel, pak už to šlo samozřejmě. Takže musíme koupit vnější řídící tyč a ložisko náboje kola a přední tlumič. Opravdu nic z toho nemůžu opravovat na tom stole, proč ho mám. Takže vnější řídící tyč. Hlavní obchod. Nemám jak vyhledat, jo.
Protože když dám jenom, když dám tyč jako bez toho, tak to nefunguje. Čili. Můžeme to najít normálně. Vnitřní řídící tyč, takže vnější řídící tyč, jednu. Tak, co tam máme dál na seznamu? Ložisko náboje kola a přední tlumič. Takže kola, ložisko náboje kola a tlumící tyč. My god. Přední tlumič. Od firmy Trando. Přední tlumič. Přední tlumič, tenhle. $120. Super. Tak, teď by se měl mít koupený všechny ty poškozené díly. Ložisko náboje kola, ano, takže tohle můžeme prodat. Za nula. Přední tlumič, ano, prodat za 6. A vnější řídící tyč, tak za dolar. Dobře, jdeme se stavit zpátky. Zpátky. Pružiny, složí díly, tak, tak, tak. Ano, přední tlumič se složí. Tak, a jdeme to postavit zpátky. Takže přepneme se do režimu montáž dílů. Tak dáme ložisko, dáme tam krytku. Tak dáme tlumič. Tak stabilizátor. A tadyhle ten sportovní pneumatika. A je to. Máme to opravený, jo. A teďkom, počkej, schválně, jo. Zkusíme, když to má sportovní pneumatiky, vezmeme to na závodní dráhu, sleduj, Mazda RX-3. Podívej, tady jsem ještě nebyl na závodní dráze, aspoň vidím, jak to vypadá. Projedeme se. Accelerate to start, tady si můžu přepnout kameru. Jsou tady tři režimy. Oh my god, super. Škoda, že v tom autě není panáček. To už jsem si všem říct, že oni prostě nemají. Oni nemají žádný, jestli se jim nechtělo dělat. Co ty kráso, wow! Nechtěl bych to auto ještě rozbít víc než je, to by asi bylo hloupý, co kdybych ho rozbil. Bych musel opravit zadarmo. Jako na té klávesnici nic moc, to zase to nehraje, to hlavně zatáčení je takový divoký. Tak frčí mazdička. To by mě zajímalo, kdybych to auto rozbil a snažil se ho vrátit tomu zákazníkovi, co by na to řekl. Minuta 20. Nejhorší kolo, který tady kdy byl viděl. $140-150 km za hodinu. Jo! To možná trošku nabořil. Tak hele, vrátíme se do garáže. Race, dostal jsem achievement. Doufám, že tady, hej, halo.
Takže tady to auto bude. 332, tak dokončím zakázku. Pane zákazníku, nebojte se. Auto máte naprosto v pořádku. Vůbec jsem s tím nenarazil na závodní dráze ani trošku. Počkej, koukneme se. Ale já můžu koupit to. Tak co tady máme? 55% šance na opravu. Takže asi teďkom teprve, když si odemknu tohle, tak budu moct opravovat díly. Pak tady máme zpřístupný měřič Dezenu, okamžité prověření tří dílů a tablet. Takže já si odemknu 55% šance na opravu, kdybychom opravovali díly a měli tak možnost občas ušetřit trošku. Tak dobře, já koukám, že máme už přes půl hodiny, takže já jsem chtěl dělat krátký dílek jenom, ale tak se to asi protáhlo. Jinak, hele, podívejte se, udělal jsem si ten banner, tady ten, podívej, Krafa Customs, tady grafiku vlastní, abych tady měl kousek domova i se subscriberskou ikonkou pěkně. Tak, dobře, já se teda s váma loučím, děkuju za zhlédnutí, mějte se hrozně moc hezky, užijte si života a budu se na vás těšit u dalších videí a nebo live zase někde na Twitchi. Na parkoviště tam nic není, nemám žádný vlastní auto. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se a díky moc. Ahoj, čauky.